Ahoj, chtěl bych vás přivítat u našeho 4. dílu Let's Play ze hry Sly 2. A po minulým nepovedeným dílu, který byl rozdělený na 2 části, tak jdem na 4. díl. Jo, vlastně jdem za toho Bentley. Je do prdele. Jak ono se to dělá? Jo, takhle. Já nic, a to nebylo. Aha. A jsem lukostřelec, tyhle. A teď vůbec nevím, co budem dělat. Takže tady je zase ten pohár. Jsme už v minulém díle jsme ho přece prodali, ne? Jo, tam mám dát ty bomby. A co s ním? No, máme ho asi ucpat. Takhle se to dělá. Hey Bentley, how you holding up out there in the field? Fine, I'm just fine. I just need to bomb all the pillars supporting that disco ball and I can get out of here. What's with taking out the disco ball? Its impact will shake the nightclub's front peacock sign loose from its mooring. Look, I can't talk now. I've got to keep moving, keep safe. Ještě bomby. No, ty si toho nevšiml, jo. Počkej, mám. Jak se to dělá takhle? L1, tak. Já vím, že to mám hodit. Aha. Jo. I tamhle, jo. Já to tam můžu hodit, ne? No, tam asi nedohodím, no. No, těsně. Skvěle. Ty krávo. Jen tak dál.
Teď by se ale fakt hodily životy. Aspoň. Jsem moc daleko. A tady to nevybouchne, co? Já to mám dát až tamhle. Aha, já mám jít tam tudy. Tak to bude nejlehčí cesta do tudy. A tady jsou ještě. Ty nejdou z něčí. No. Takový slide. Já to dělat nemusím, já takhle obejdu a dám to za něj. Nejdřív ho uspím. Pojď chlapče, dělej. Počkat, já to střel do toho pultu, ty vole. Tam nedohodím. Kurva. No, tak ještě tady a pak ještě jednu tam. Taková disco koule, oni mu jí to zničí. Chudák. Dvojí výbuch. Čemu to bylo? Jo. Hotovo. To jsem čekal. Okay, fellas, the dominoes are all in place. Time to pull up the big heights. First, Murray will help me break into the Jo, teď to bude s tou vodou, jak jsem From říkal. there, I should be able to shut down the Plaza Fountain. Dmitri sure to A tak to už budeme mít za chvíli první kapitolu hotovou. You'll pickpocket the truck keys off this guy once he shows up. Then hand them off to me and Murray in the plaza. We'll go steal the truck while you climb to the top of the nightclub's peacock sign. When you're in position, Murray will fire the truck's winch line up to you and will use it to pull down the sign. If my calculations No, to spadne a pak se tam the dostaneme. impact should create an entrance to the printing press room. Then,
slide, you jump in, grab the clockwork tail feathers, and we all get the heck out of here. OK. Takže jdeme se slide, ne? Já jsem kliknul, on se objevil měsíc. Kde je Bentley? Ne, instinkt, vole. Hajde, hajzlíš. A teď nevím, jestli to je ale spojený až do konce. Ty vole, chcípni. To bylo těsný. Come on, chum. Let's get to that water tower. Já půjdu po střeše. Aha. To je zkusím. Pojď, Marek. No, tu jsou dokonce dva. Já mám taky bomby, hajzle. Kde je zmrt? Dej mu umrej. Víš jo, to neškodí, no. A ještě spí rychle, no kurva. Kde? Jump into my arms. I'll toss you up there. Dám to na první pokus. Počkat, takhle se vyhazuje. A jak se to hází? Jo, na první pokus. No, jakoby na druhý. A mi to asi schodí, co? Ne, dobrý. I need to focus. Which valves do I turn to convert water pressure from the plaza? To change the flow of water through a valve, I should press the circle button. Já to mám odspat tu vodu. Ještě jedna chybí, ne? Tahle. Success! Jo, no to vypustí tu fontánu, ne? The water pressure to the fountain should be Pustí. Jo, ty tam v pohodě, protáhněte se ještě. Tak to už asi tady ta závěrečná mise, hele. Teď musíme mu ukradnout ten klíč. Akorát oni jdou za ním, jo. Skvělý. Myslí nemá žádný, vole, ty. To je, se těším, až bude můj padák. A tam je lahvička. Teď mám jít k tomu autu. A teď nic nevidím, takže nejkam mám jít. Asi k tomu autu, co? Ne. Nebo on tam, to auto už bude. Uvidíme. Zničíme větrák nebo co to je. Ne. Nemůžu jít tu jednu. To já se lak, že sem někdo běží, oni to jsou oni. It's all you. Let's head out for the repair truck. Co já? Máme jít k tomu autu teď, nebo co? A tam další lahvička. Kolik jich máme? 15 teď. Víme, kde jsou další dvě.
Tak jdem do něj. I'll take the wheel. I know how to drive a stick shift. I need to get in position on top of the nightclub's peacock. Já jsem jim nedal ten klíč, ne? A teda oni se ho spíš nevzali. Teď mám jít tam nahoru, ne teda? Jo. Kde se tam ale jde? Až to nepamatuju. Kde se tam jde? Hele, tady. Sebereme láhev a tam skočíme. Tak jo. A jak budu muset jít určitě z druhé strany, vole. Ne, dobrý. Mě tam přijedou. Škoda, že to nejedu já, ale. I'm in position. I oni to úplně takhle celý objeli, jo. Za 5 vteřin. Teď on se to střílí takhle. Aha. Jo, to dal. Ani jsem dal ty hajzly. Oteď do tráku, vole, no to víš, jo. Kdyby mě někdo šel pomoct třeba. Moc by se hodila. Jo, hajzle. No ti dám. A teď nevidím přes tu zácnou, teda přes ten parapet, nebo co to je. Hajzle jeden. Zapomeň na to. Máme jenom tu bombu, jo. Nám to nic neudělá, ale. Hajzle. Životy. Jo. Sem, chlapče. To je krysařík, ty vole. Boom. Behold the majesty of gravity and inertia. That was real subtle, Billy. Okay. To byl nápad Bentley, jo. The clockwork tail feathers and we're out of here. Tíraněj. Teď už s ním budu bojovat, jo. Ty vole, to budou faily tohle. Do this. Rightfully bumming my house up and bringing me down. So very uncool. Why can't you let birds and bees be free, bro? Listen, Bro. You have no idea what you're playing with. It'll bring more than your house down. Look, bro, I think you are a tough cowboy. A man with taste, style, vision, a connoisseur of finer things. Like me. Look, I'm sure that 2 cats in a bag like us can work something out. Yeah? We smooth. Look, see the money. You like the money. You can take all you want. I can. No deal. You and the rest of the Claw gang have to be stopped. Clockwork will never again see the light of day. Just hand over the tail feathers and we can... What is this with clocks, bro? Have you no vision? Are you hearing what I've been to you? You think you have juice? Don't show me a little mind when talking about such big things. You think you can swing the bat? Show your bling and let me shine you. I have no idea what you're saying. And you're Nemám tušení, co jsi říkal. Jo. To je bojový tanec, jak v Madagaskaru, vole. Jak ho mám zabíjet? Já ho mám nějak do těch, ne? Do těchhle z těch hajzlů. Jo, on se vždycky tohle zničí a pak já ho musím bouchnout, chápu.
Já to bych musel mít plný životy, no to by šlo. No, tak teď zemřu. To není zase tak těžké, ale... Aha, já ho nebloknu. Tak já jsem mrtvý, no ale... Hele, život. To už se mi z toho točí hlava, ale... Už jde na to. Ty vole, kurva, já jsem se tam zachytil, dement jeden. Díky. Ty vole, životy potřebuju. A zase jsem se tam zachytil jak dement. Ne, kurva. Zmrde střílet, vole. Ty vole, těsný. Teď mě bouchne, jsem mrtvý. Ty vole, to je těsný. Ty vole, to bylo hodně těsný. Jo, ty vole, celý boj jsem měl 4 života, ty vole. Ty krávo, fuj. Jo, teď to bude dobrý. My gang and I had done it. The clockwork tail feathers were ours, and Dimitri's counterfeiting operation was ruined. Due to the untimely arrival of Carmelita, my escape got a little tricky. Angry at having just missed me, she took it out on Dimitri, shutting down the nightclub and throwing the frustrated forger behind bars. The gang and I headed out of town for a week in Monaco. Bentley wanted to try out his new card counting formula, and I figured the team had earned themselves a well-deserved break. Tak tímto bych to ukončil a já ještě za kamerou, nebo já nevím, no. Půjdu se pokusit najít ty lahvičky. Takže ahoj u dalšího dílu.